Koně v boxech. V tomto okamžiku byl závěrečný osmý dostih dnešního programu. Cena sázek ve Fortuně, rovina čtvrté kategorie na 1400 metrů dostartován. Azteky vyráží do čela spolu s Roseburn a Tulumem. Takže trojice koní na špici na čtvrté pozici, pak na bariéře Kolíč Klasika, jdou tam přes něj koně z vnějšku. Velmi rychle zahájila také Vanexa a přidává se k prvním třem koním na špici dostihu. Aktéři už míří do lahovického oblouku, v čele je to Azteky na druhé pozici, Roseburn na třetím místě, z vnějšku Tulum na čtvrté pozici, následuje Vanexa. Na pátém místě je tam potom Borůvka Mňam, na šesté pozici Sacré-Cœur, ostatní se ztrátami, na sedmém místě je potom Safenach. Dále následuje za Safenach Redul a z vnějšku si lepšící Prince George. Dále pak favoritka Nefertiti v zadní části pole za Nomonem. Na konci pole cválá Clubais, Gerla s ní Roxala. Koně točí do cílové roviny. Posledních 600 metrů v čele dostihu v této chvíli Tulum. Na druhé pozici Roseburn, na třetím místě u bariéry Vanexa, zatímco Azteke se po rychlém startu propadl, ale v této chvíli tam zrychluje Borůvka Mňam středem dráhy. U bariéry ale volnou cestou dopředu jde Vanexa, která v této chvíli vede. Vanexa na první pozici, na druhém místě Roseburn, na třetí příčce středem dráhy Borůvka Mňam a z vnějšku útočí Nomon a za ním Roxala. V této chvíli Vanexa v čele, ale Nomon z vnějšku má silný finish a dostává se dopředu. Vanexa a Nomon na prvních dvou místech, ještě Roxala přichází koncovkou, ale zdá se, že to bude Nomon. Nomon s jezdcem Petrem Foretem teď v čele dostihu, Roxala ještě finišuje, ale bude to Nomon. Je to Nomon na prvním místě před Roxalou. Třetí buď Vanexa nebo Nefertiti, pátá Sacré-Cœur. Viděli jsme závěrečný osmý dostih dnešního.